Mimořádná opatření v souvislosti s koronavirem přijalo i město Třinec. Více se dozvíte v první reportáži. Tělesnou teplotu a cestovatelskou anamnézu zjišťují od pátku 13. března na kontrolním vstupu zdravotníci nemocnice Třinec. Na závěr se podíváme na letošní ezoterický festival. Dobrý den. Vláda České republiky vyhlásila na nejméně 30 dnů nouzový stav na celém území. Začal platit od čtvrtku 12. března od 14. hodiny. Na tuto situaci muselo zareagovat i město Třinec a jeho organizace. V souvislosti s různými opatřeními kvůli koronaviru se už v týdnu sešla Bezpečnostní rada města. Dnes v pátek 13. v ranních hodinách po vyhlášení nouzového stavu měl jednání krizový štáb. Ten projednával jednotlivá opatření související s nouzovým stavem. A stejně tak, jak v celé republice jsou zavřeny organizace, které poskytovaly službu občanům. U nás jde především o kino, Kosmos, knihovnu. Je zavřené také Dům dětí a mládeže, základní umělecké školy. Dále byl zavřen celý komplex Stars, včetně saun a bazénu. Zavřený bude rovněž kulturní dům Trisia, a to až do odvolání. S tím souvisí rušení veškerých představení i venkovních akcí. Dále od pondělka 16. 3. budou zavřené také veškeré sportoviště ve školách, to znamená, jedná se o tělocvičny. Stejně tak budou zavřeny, pokud máme informace, tělocvična na gymnáziu v Třinci. Opatření se dotknou také magistrátu města Třince. Ten bude v provozu, ale z preventivních důvodů s určitým omezením. Od pondělí příštího týdne upravujeme úřední hodiny. Budou pouze v pondělí a ve středu od 8 do 17 hodin. V úterý, čtvrtek a pátek bude magistrát pro veřejnost uzavřen. Byli bychom rádi opravdu, aby lidé využívali v maximální míře pro komunikaci s úřadem telefonickou a mailovou poštu a aby vyřizovali na magistrátě pouze v záležitosti, které jsou opravdu nezbytné, v záležitosti, které můžeme odložit, tak opravdu a z preventivních důvodů zatím prostě nevyřizujeme. Věřím v to, že každý se bude chovat odpovědně a to, že všichni máme na prvním místě selský rozum. V souvislosti se všemi těmito opatřeními a zavřením různých organizací, včetně škol, dojde v příštím týdnu k zavedení prázdninového provozu městské hromadné dopravy. Krizový štáb se rozhodl zavést prázdninový provoz městské hromadné dopravy, právě protože děti by měly zůstat doma, necestují, stejně tak těmi školními autobusy jezdili seniori, kteří by také měli se vyhýbat cestování a měli by spíš zůstat doma. Město Třinec má linku pomoci, na kterou se mohou obracet občané, kteří jsou v karanténě, případně jsou osamělí a nedokážou si sami nakoupit. Na stránkách města je uvedena linka, na kterou můžou zavolat a sociální pracovníci jim zajistí a zabezpečí kontakt, případně nákup potravin pro nezbytně nutnou dobu. Již máme vytipované dobrovolníky, kteří budou právě zajišťovat donášku těch potravin do domácnosti. O víkendu bude linka přesměrována na městskou policii, která zprostředkuje tyto informace sociálním pracovníkům a dobrovolníkům z Rád bych vyzval všechny občany, ať především nepodléhají panice. Samozřejmě ta situace je vážná, ale je potřeba být tolerantní, být především sounáležitý se sousedy, s přáteli a vyzývám všechny lidi, aby si pomáhali. Situace kolem koronaviru se neustále vyvíjí a mění, a to někdy i z hodiny na hodinu. Proto je nutné, aby občané k aktuálnímu dění ve městě sledovali oficiální internetové stránky www.trinecko.cz, kde jsou přidávány nejnovější informace. Zatímco Moravskoslezský kraj patřil mezi poslední ze 14 krajů, kde se koronavirus objevil, nákaza se potvrdila za hranicemi v polském Těšíně. Od tohoto týdne eviduje město Češin 3 nakažené koronavirem. První člověk se nakazil na služební cestě v Německu, další jsou jeho rodinní příslušníci. V souvislosti s těmito informacemi se objevila mezi lidmi řada spekulací. Není tomu tak, jak se z neoficiálních zdrojů pronikali do města, že už 9. března byl potvrzený případ koronaviru. Takže oficiálně 10. března v úterý ve 14 hodin a 15 minut jsem dostala od tajemníka městského úřadu zprávu, že jsou potvrzeny dva
2 případy výskytu koronaviru v češině. Vzhledem k tomu, že následovala bezpečnostní rada v češině, tak v 16 hodin 45 minut mě informovala telefonicky paní starostka češina, paní Gabriela Staškěvič. Informovala mě, opravdu potvrdila, že ano, v češině je koronavirus. Informovala mě o všech opatřeních, které město v té věci přijalo. Město Češin zároveň na svých internetových stránkách a facebookovém profilu zveřejnilo doporučení, aby se lidé nezdržovali na veřejnosti a zvážili nutnost překračovat státní hranice. Stejným způsobem jsme hned i v úterý reagovali my, to znamená krátce po 17. hodině jsme zveřejnili na stránkách města tuto informaci i na Facebooku města se žádostí, s tou první žádostí, aby opravdu občané měli informaci, že koronavirus je v češině a proto, aby zvážili cestu do Češina. I hned ve středu 11. března od časných brzkých hodin jsem byla v kontaktu jak s paní starostkou města Češina, Gabrielou Staškěvič, kde se mi informovala o svém záměru, že budu kontaktovat starosty a primátory okolních měst a obcí, aby i oni stejnou informaci dali na své webové stránky. Tak se taky stalo. Dalším důležitým krokem, který vedení města učinilo, bylo odeslání e-mailu na ministerstvo vnitra a v kopii na ministerstvo zahraničních věcí i zdravotnictví, ve kterém přiblížili aktuální situaci v Českém Těšíně. Především jsme charakterizovali naše město, protože naše město je opravdu specifické v tom, že máme 2 hraniční přechody přímo v centru města, kde panuje čili dopravní, jak i pěší ruch a kde není v cílech jenom samosprávy nějakým způsobem přes informační kanály a na bázi doporučení zajistit zmírnění tohoto přechodu. Dalším krokem v té věci bylo samozřejmě, že jedna věc byla šla cestou písemnou, druhá věc byla, že jsem se spojila s krajským ředitelstvím policie České republiky pro Severomoravský kraj, kde jsem mluvila s panem ředitelem Kuželem, který rozuměl promptní a naléhavou situaci, která ve městě nastala. Přesto mě opět odkázal, že je třeba kontaktovat ministerstvo. To se mi samozřejmě podařilo. Město instalovalo u státních hranic cedule v češtině i polštině, které informují o současné situaci a aby lidé zvážili nutnost cesty do Polska. Kdybych měla takhle v tom sledu následovat, musím informovat občany, že přišla další zpráva z Polska, kde byl potvrzen 3. případ koronaviru. Takovou nevím, jestli pozitivní zprávou je, ale je to pořád jedno ohnisko nákazy, to znamená, je to v rámci jedné rodiny. Nicméně jedná se o 8leté dítě, kde jsme se ve večerních hodinách dozvěděli, že v podstatě to dítě přišlo i do kontaktu s dítětem, které vlastně bydlí v Českém Těšině. Je to právě taková ta symbioza obou měst, kdy děti navzájem se navštěvují při různých volnočasových aktivitách. Ředitel příslušné základní školy a mateřské školy byl informován. Díky velmi dobré komunikaci mezi samosprávami obou měst se daří rychle předávat nejen zásadní informace. Ve večerní hodině mě zprávou informovala paní starostka Gabriela Staškěvič, že zdravotní stav 3 infikovaných lidí je dobrý. To znamená, nejedná se o nějaký kritický zdravotní stav. A rovněž jsme se i domluvali, že veškeré informace, že si budeme sdělovat, protože už měla jsem dotaz ze sekretariátu města, že slyšeli nebo že se mluví na území města Těšin, že u nás v Českém Těšině je taky infikovaný člověk. Takže jsem zatím naštěstí mohla vyvrátit tady tuto mylnou zprávu. Takže opravdu nabádám i občany, aby vycházeli z těch objektivních informací, ty, které jsou podložené. V návaznosti na tyto informace se už několikrát sešla Bezpečnostní rada města, která zavedla preventivní opatření. Zakázány byly všechny kulturní, společenské a sportovní akce ještě před nouzovým stavem. Veškeré aktuální informace o situaci ve městě naleznete jak na jejich webových stránkách, tak Facebooku. V návaznosti na vyhlášení nouzového stavu kvůli pandemii koronaviru praktikuje od pátku 13. března nová opatření na svém vstupu i Třinecká nemocnice na Sosně. S účinností od 6 hodin od rána dnešního dne máme v nemocnici Třinec omezené vstupy do nemocnice, ať už pro personál, tak i pro pacienty a jejich doprovody i servisní organizace, které zajišťují provoz nemocnice. Každý, kdo do nemocnice vstoupí, musí projít kontrolním stanovištěm, které tady vidíte za mnou, kde mu bude změřena teplota a bude s ním provedena základní anamnéza, zejména cestovatelská, kde bude zjištěn potenciální riziko jeho možného nakažení. Byli jste někde ve světě teď v poslední době? Ani nikdo z příbuzných? Žádné potíže, rýma, kašel? Někdo nemocný doma? Ne, nikdo. Není v zahraničí, nebyli jste nikde? Ne, my ne. Nikdo ani nikdo od vás? Ne, teď jsou v zahraničí, tak ještě se nevrátili.
že Sri Lanka, takový ty tak to je končiny. Jako obal určitě tři dobrou v karanténě, ještě jednou. No co zrobíte? Když teplotu nemáte, můžete vstoupit, vemte si štíteček, nestraťte si ho, bez toho vás nepustí, dobře. Jo, určitě vás to vrátili. Dáme i slečně. Aha, jo, vstup přes urgentní příjem z kopečka dolů a doprava, tam vás už navedou. Sestry nemocnice provádějí kontrolní měření teploty, ptají se na cestovatelskou anamnézu. V případě nálezu nějakých klinických problémů, teploty nad 38, jsou pacienti buď odesíláni domů, dají se jim letáčky, případně je volán lékař z nemocnice a stav je konzultován přímo tady na místě. Každý zkontrolovaný pacient je označený identifikačním štítkem a na základě kterého je vpuštěný dál do monobloku nemocnice a vlastně dál směřován asistenty nebo koordinátory, které máme v nemocnici, kteří pomáhají s orientací pacientů u nás v monobloku. Zatím jsme vrátili jedno auto. Celkově auta při vstupu dělají docela velký problém s klimatizací, protože pacienti jsou rozehřátí a tak dále, takže musí bohužel vystoupit a potom provádíme kontrolní měření za chviličku po vystoupení z toho vozu. Takže jedno auto jsme zatím vrátili s teplotou přes 38. Doporučili jsme pacientům kontaktovat krajskou hygienickou stanici, dostali letáčky. Jinak pacienti k nám chodí velice vstřícní, velice informovaní, snaží se, chápou celou situaci. Chtěli bychom jim určitě touto cestou velice poděkovat za to, jak to všechno zvládají a spolupracují vlastně s vedením nemocnice a procházejí kontrolovaným vstupem. V případě, že tento člověk bude jevit nějaké si známky, bude dále dovyšetřen a bude s ním konzultován jeho fyzický stav. Nicméně pokud vyloženě nepotřebuje nutně ošetření v této nemocnici, tak i v souvislosti s dalšími opatřeními, které vznikly na základě vyhlášení nouzového stavu, rušíme plánované operace, rušíme plánované vyšetření a řešíme v plném rozsahu akutní ošetření všech našich pacientů. Všichni návštěvníci, kteří potřebují do nemocnice vstoupit, poté co projdou touto kontrolou, jsou označeni štítkem, kdy na každý den bude ten štítek jiný, následně pokračují dále do jednoho jediného vstupu, ve kterém proběhne kontrola, zda tento štítek mají a následně jsou podzemními prostory nemocnice distribuováni do dalších objektů. Všechny objekty jsou zamčené a není tak možné, aby se kdokoliv, kdo neprojde touto kontrolou, objevil vůbec v budově nemocnice. Ochranných pomůcek a dezinfekce je zatím v třinecké nemocnici na Sosně dostatek. V současné době máme dostatečný počet veškerých ochranných pomůcek, nicméně zaznamenáváme různé možné výpadky v jejich distribuci. Z preventivních důvodů tedy jsme přistoupili do režimu jenom akutního používání ochranných pomůcek a proto jsme museli omezit částečný provoz v rámci plánovaných a ne nezbytné péče. Třinecká nemocnice pacienty s koronavirem momentálně neošetřuje. Naše nemocnice nemá lůžkové infekční oddělení, máme dostatečný počet dýchačů, máme dostatečný počet proškoleného personálu, nicméně v první fázi počítáme s tím, že pacienti, kteří by měli diagnostikovaný nebo měli významné podezření na to, že jsou zasaženi koronavirem, budou převezeni do jiných zařízení, které jsou na to řádně vybavené. Minulou sobotu 7. března se v kulturním domě Trysia uskutečnila na dlouhou dobu jedna z posledních hromadných akcí – ezoterický festival. Jaký byl jeho letošní ročník, uvidíte v reportáži, ke které vás teď zvu. O letošní ezoterický festival v Třinci byl opět velký zájem. Do Trysie na něj přišly stovky návštěvníků. Dneska je čeká 6 tematických zón, ty se nám osvědčily. Některé zůstaly stejné, některé jsou nové. Je tady například zóna bohyně, zóna žen, zóna zdraví. Například v zóně žen se mluvilo o vzájemných vztazích a o komunikaci. Proč vztahy nefungují a proč si lidi třeba nerozumí tomu, proč jsou v nějakém vztahu a co je ten vztah má naučit vlastně. Protože každý partner je v podstatě naše projekční plátno toho, co my o sobě nevíme, takže potřebujeme našeho partnera, aby jsme se to dozvěděli. Na přednášce Renaty Cholevíkové nechyběli i muži. Ti často docházejí se svými partnerkami na individuální sezení. Čím dál tím víc, což je výborné, protože to potom není takové, to jedna paní povídala, že to mají zprostředkované od svých žen, ale vždycky je to lepší, když si to poslechnou partneři oba dva. V další učebně byla přednáška Renaty Roventy Bytové z Písku pod názvem Žena léčitelka. Žena je léčitelkou naší planety, naší země, ale v první řadě musí být vylečena sama v sobě. Potom léčí muže a když je vylečený muž, tak je vylečena celá zem, protože přestává soutěživost, přestává rivalita, přestává tlak. Takže od nás, od žen, všechno prostě začíná a končí. Protože my jsme prostě jako vesmír, rodíme děti, rodíme nové myšlenky. Ale málo která žena si to zatím uvědomuje, takže tu sílu
mám vlastně ve svém úkolu nějak prezentovat, říkat, přednášet, motivovat, ale hlavně to musím žít, že? To je pravda. Návštěvníci se mohli na přednášce Evy Šišky-Filipové dozvědět více o feng shui, neboli správném uspořádání domu či bytu, nebo si poslechnout přednášku astrologa Antonína Baudyše o obnovení lásky ke svému životu. Úvodní akce v meditační zóně byla muzikoterapeutická. Bude to takové jemné hudební ladění, kdy se lidé budou moci dostat zpátky k sobě a skrze hudbu se vlastně napojit zpátky na sebe a užít si vlastně takovou relaxaci. Já jsem připravila dneska kalimby, šamanský buben, potom ravas, dešťovou hůl a potom šamanskou pentatonickou flétnu. Hudba dokáže v nás probudit veškeré emoce a zároveň může nás sklidnit, naopak zase energetizovat. Takže vlastně hudba, pokud chybí v životě, tak já si myslím, že to je jedna ze složek, které když opravdu v životě nemáme, tak přicházíme o hodně. Ve společenském sále vystoupil kouč Martin Folda. Ke mně chodí hlavně lidi, kteří chtějí změnit svůj příběh života, aby odpovídal vlastně vědomému stavu, co si přejí, po čem touží. A nemohou dosáhnout, i po uvědomění nemohou dosáhnout dané změny. Není to jednoduché, proto právě prezentuju skrze tu svoji techniku, že tam v rámci té jednoty, tím, že jsme všichni se sebou vlastně propojení a každý je jednotou i toho druhého, tak mě byla dána určitá, jako když bych nazval schopnost, že jsem schopný vám přenastavit vlastně ty životní výzvy a to nastavení, aby jsme vlastně mohli i na bázi toho uvědomění změnit svůj příběh života. Kromě přednášek byly v prostorách Trysie nejrůznější prodejní stánky. Lidé si tady mohou nakoupit jak tradiční věci, pro které zde chodí, to znamená svíčky, šperky, tak jsou tady krásná trička, například hodiny, ruční výrobky, všechno možné. Je tady velká spousta stánků, jak tradičních, tak také s novinkami. Je tady káva Kroměříž a nahoře máme úplně vynikající restauraci, kde se lidé mohou najíst. Zajímavostí letošního ročníku je, že tady proběhne dvakrát krmení žíža. Bude předveden vermikompostér, který si lidé mohou vyrobit a mohou ho mít doma. A je to vlastně takový předvoj festivalu, který chystáme na 10.10.2020. Ten festival se bude jmenovat Bez obalu. Lidé si na ezoterickém festivalu mohli znovu zacvičit čínský Falun Gong. Falun Gong je tradiční čínské cvičení těla a mysli. Skládá se z 5 jednoduchých cvičení, 4 jsou ve stoje, 1 v sedě meditační. Cvičí se po celém světě venku, cvičí se v parcích. Já jsem se k tomu dostal paradoxně v Katovicích, když jsme tam byli na podobném ezoterickém festivalu, jako je tady. Dostal jsem letáček, vyzkoušel jsem si tam cvičení a hned od začátku mě to chytlo. Mě to přináší pocit klidu, vyrovnanosti, je to taky zdroj energie. Když si ráno zacvičím, tak ten den je úplně jiný, než kdybych necvičil. Je k tomu současně taky zajímavá teorie, zajímavé knihy, které říkají, jak být v každodenním životě pravdivý, soucitný, snášenlivý. Takže to je takový bonus oproti jiným cvičením, že se tady taky hodně mluví o charakteru, ale taky zajímavé věci o vesmíru, makrokosmu, mikrokosmu. Takže si tam lidi můžou najít hodně věcí. Letošní ezoterický festival se vydařil. Uvidíme, jaký bude zase za rok. Společenská část Třineckého magazínu končí a já se budu těšit zase někdy příště, pokud ovšem nezůstanete u sportu z regionu. Zatím na viděnou.